další obrázky. Ne, ještě ne. Teď. Jak vole, jak se honí stádo kokotů za míčem, víš co? Dead feel. Máme spolukomentátor tady to. Solista největší. Pic nedá, podívej, jak to nedá, vole. To je náhodák. To nejde moc vidět, ne? Radši si natočím boty, než to buzranta. Jo, jde to trošku vidět. Není to špatný. Dal by si tam vodí šlapky. Nebo tak něco. Pic, sekni! Píčovina. Teď už to posral, vole. Jo, no. Jak jdeš k tomu mantinelu za bránou, vole, tak už je to celý v hajzlu. Ale ne, Milan se nezdá, ty vole, tak Toncek, víš co, proti němu, tak co chceš, víš co. Já. Málem byl gol, málem dal Svoboda gol, ty vole, to je škoda, víš co. Jaj, tak kajkoš. Dick, Marek, pic! Dobrá, ty vole, mám to všechno, mám to zakomentovaný, to pošlu nově, vole. A to prodám nově, borec nakonec, Mare. Budeš borec nakonec, hej. Kajkoš. Káru, vejš, víš co. Abych to natáčel jako by to, víš co, jako chápeš. Kokot je to. Nazdar, hezky pěkně, Lukáš. Jak se jmenuje, jo, pan Kavur hezky chytá, teda, no a teď to posral k svině. Ty píčo, náhodák, Toncek, víš co, tam strkám, vole, prsty. Takový jajky kbalem. Píčoviny, pak Alcatraz. Pic na píču úplně. 2 góly a dáme poločas. A rozumím. Lukáši, tady máš. Kovra neviděl, vzal to do ruky. A Kavur má balon. A není to gól. Ten malej, vole, dobře chytá. Hele, Family Frost. Hej, tam družil na mě vedro. Veď, taky bych si dal zmrzku docela. Jaj, kajkoš. A pic! A bom, nazdar, pojď sem kam jdeš, zmrde. Ty píčo. Škoda, no. Výborně. No, taká kosa. Ty píčo. Skoro, no. Já dobrý střelec, ale ty vole, dneska jsem zklamal, no. Co naděláš, vole? A natáčíš dál? Jo. Natáčím pořád, já jsem kameraman TV Nova zmrdí, ty vole, jak co zkoušíš. Mohl bych si vlízt až na to, veď, ty vole, a to se mi nechce, to mi spadne, vole. A Svoboda výborně chytá, zápasomý, výborně. Hej, tak ti tam na branku. Ne, to ne. Jo, ty vole, ne, to ne, na píču. No, kajkoš.